Čau motorkáři a motorkářky. Dneska si v MotoGo ukážeme tuhle motorku. Suzuki 650 V-Strom. Motocykl je vyrobený v roce 2017. Je ve velmi pěkném a zachovalém stavu. Kotouče a pneumatiky jsou zánovní. Najdete zde také 3x kufr Givy. V-Strom má najeto pouze 20 900 originálních kilometrů a součástí je také servisní knížka. Tento model je známý svou univerzálností, pohodlným posezem a úsporným, ale zároveň dostatečně výkonným dvouválcovým motorem. Když motorku koupíš, dostaneš první servis od nás zdarma, takže zavolej na 603 248 996 a zastav se u nás. Díky, ahoj.